Tady jsme jednou jeli lodí, viď, Tome? Tam jsou ty brýle, viď, mamky? Tady spadly, viď? Jo. A mamka si na tatínka sloupila. To je dobrý bej u moře v bazénu, to fakt je dobrý. Tady mají fixu. Čebab čiči. Hele kluci, to je zátoka, co? Koukejte. A tam Mají nový nový park. tam si mají ovládací autíčka. Podle toho si mám ještě peníze. Málo. Malo. To jsou pověd, ale hádka. Teďka vybere v bankomatu. Super. Já tě nejstojím.